pořád velké množství lidí, nebo my všichni, kdo se toho účastníme a víme, že už to takhle jako buď to používáme, anebo prostě jsme v tom světě s AI a víme, že to tady je, že už to nikam nepůjde a tak dále a vlastně se v tom pohybujeme, tak my víme, že už prostě opravdu na internetu a potažmo možná někdy do budoucna i v jiných médiích, nebudeme bohužel moc věřit žádnému obsahu, který bude prostě audio, video, zvukové, vizuální, psané, to už jako samozřejmě dneska, ale nebudeme moc tomu věřit, nebudeme to moc brát za autentický. A je dobrý o tom informovat ty starší generace, ať už jsou to vaše rodiče, prarodiče, prostě ty, kteří se o to tolik nezajímají, neví až kam ta dezinformace vlastně v tomto ohledu může sahat, protože se toho bude objevat asi víc a víc. A určitě je dobrý o tom je informovat. My to všichni víme, ale nenapadne nás, prostě když jdeme na tu návštěvu k těm našim, jim o tom něco říct, protože samozřejmě na internetu se pohybujou a můžou začít postupně vidět věci, které prostě fakt nechceme, aby viděli nebo spíš jim věřili. Tak je dobrý vlastně říct, co to všechno umí ta umělá inteligence, jak moc to bude věrný a jak moc to může ovlivňovat společnost jako takovou a názory lidí. Takže si myslím, že je docela dobrý v tom edukovat, i když to bude formou prostě povídání tu a tam o tom prostě, co to umí, co se děje a že prostě se nedá věřit čemu. Naše babičky říkaly, všechno, co se řekne v televizi, je pravda, že jo, to už samozřejmě dávno neplatí a na internetu tuplem a bude to jenom horší, takže v tomhle ohledu si myslím, že je dobrý o tom mluvit.